Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Dneska vám budu prezentovat bytu se strojem AMX30, první prototyp. Je to devítkový francouzský prémiový střední tank, který byl dostupný v obchodě, myslím si, že už dvakrát. Jednou formou bedniček, kde se mi teda podařilo ho získat, byl to můj vlastně jediný bedničkový úspěch v celé mý blitz kariéře. Nikdy mi žádný jiný tank z bedniček nepadl jenom tenhle ten a pak byl, myslím, ještě jednou k dispozici za nějaký goldy v řádech několik, nebo asi 15 tisíc, 17 tisíc. Taková ta cenová relace, v které se pohybují devítkový premiáky. Já si myslím, o tom byl stroj, že to je, nebo aspoň mě to je, nebo mýmu gameplay, mýmu playstylu, je tohleto asi nejbližší devítkový metko, protože disponuje 10 stupňů depresí děla, což je úplně parádní, to dělo fakt sklopíte dost, e, je skvěle pohyblivý vypadá hrozně pěkně ten tank, je takový škaredý a je hezký. A má dost slušný dělo. Je to vlastně stejný dělo, co má padistovka, devítkový baťák, Liberty Liberté a takovýhle ty tanky. To znamená 100 mm 310 alfa, 232 mm pen na AP, 267 nepletuly se na goldech. Ty AP povětšinou stačí, e, minimálně na týry 8-9 a v desítkách, ale to začíná být docela nepříjemný. Protože máte prostě fakt jenom 200, necelých 270 mm na goldu a to nestačí prostě častokrát, nebo nedělalo mi problém cinkat třeba estovku do vany kol, na kolmo, takže estovku ze v podstatě nemáte moc šancí. E, hodně lidí ten stroj vozí s kalibrovkama, právě aby kompenzovali tu špatnou pené. Já si to nemyslím, že to je dobrý nápad, protože kalibrovky se vozí hlavně na tanky, co mají ty? protože kalibrovky přidávají 5% k pene APčkům a CRkům a 10% hitům a hečkům. Nebo nevím, jak jsou ty, přesně tyhle ty procenta, já si to úplně nepamatuju, ale hity a hečka mají dvojnásobný bonus pene. A jelikož jako ten nástroj má pouze CR a AP, tak jsou ty kalibrovky podle mě úplně zbytečné. A jelikož jako ten nástroj dosad dlouho nabíjí, 6,7 a má alfa jenom 310, tak aby nabíjel ještě díl a stejně ta pene se moc nadlepšila, to si nemyslím, že je dobrý nápad. Každopádně, tahle ta bitva bude hraná na mapě Alpenstadt, moje asi nejnenáviděnější bitva, ale v čem musím dát téhle mapě kredit, tak je rozhodně tím, nebo to, jak je ta mapa designovaná, hlavně tadyhle ten vlastně ta severní strana z mý báze, ta pravá strana, kde se dají hrát dobře late game pozice s metkem. Uh, což tady bude nádherně ukázáno. Jak jste si pravděpodobně všimli z názvu, uh, s defenzívou nejdál dojdeš, uh, to je krédo do bitvy, Vlastně jste se jaky přečetli, že to bude Kolobanov, bude to 1v4 Kolobanov a jenom vám řeknu, nebude to prostě Kolobanov, že já mám na konci plný HPčka a zmlátím čtyři kluky na ránu. Ne, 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 bude to regulárně poctě vybojovaný koloban, kde já jsem byl na ránu a sesekal jsem několik tisíc animátských HPček. Takže myslím si, že se máte na co těšit. Já už to nebudu protahovat, pustíme se do bitvy. Je to teda devítkový matchmaking, čtyři devítky na každé straně, doplněno tři osmičky. Hodně tenhle ten stroj mi přijde jako kombinace petna a PTAčka, protože PTAčko je prostě takový podobný, je to taky pohyblivý a Petnovi, nebo má to dělo podobný Petnovi. sice máme či alfu ale má to hodně podobnou, má to podobné pemko, podobný gun handling, podobnou pene uh, A podobnou depresi dělá jako právě, jako, jako má devítkový petn Takže za mě spolu s devítkovým petnem, uh, jsou tohleto asi dvě nejlepší devítkový metka uh, Rozjel jsem se teda tady sem, na klasickou midovou pozici a už teď jsem si říkal, že je něco špatně, protože tady se vždycky vyrojí 10 000 tanků, buď metka nebo lighty, který jedou právě sem do téhle pozice, kde jsem teďka já, a nebo případně se nám spotne nějaký TD, ovšem tady se vůbec nic nespotlo, tudíž hmm, jsem se rozhodl, že se vydám trošku víc dopředu. A v podstatě teďka si jedu až na jejich bázi a uvidíme, co se tady bude dát, Uh, vykouzli. Tak tady se objeví 13.90. tady je krásně ta deprese, těch 10 stupňů je prostě úplně božích. Uh, takže tady začnu trestat tu 13.90. Ona mi tady, myslím, dá ránu. Nepletuli se. Uh, když. Ne, tak nedá, nedá, nedá. Tady jsem uh, mohl toho mojšena, ale já jsem si všiml, že tady na mě píkla spoza kamene wafle, což je pro mě mnohem uh, závažnější. Tenhle stroj nemá pancíř. Jo, to sučko mě tam natrfilo. Tak ne, 13, 10, ale sučko. Um, ten tank nemá pancíř, vlastně jediný místo, který dokáže ocinkit, tak je mantle věže. Ten, ten jako sem tam něco cinkne. V téhle bitvě to budeme si vidět. Ale jinak do boku, jde, nebo pokud máte nějaký slušný hečka jako třeba na Conquerorovi, k to můžete spát na vrchní pád hečkama, armor na tomhle tanku fakt jako neexistuje. K mám 900 demič prohráváme, motion kepuje. Tadyhle, já jsem toho motiona mohl už několikrát střílet a nikdy se mi to nepovedlo. Což naštěstí pro mě, naštěstí, že já nebudu spojovat, uvidíte, uvidíte sami nepřišel jsem asi o tolik damage. Ačkoliv eh, nějaký dvě, tři rány navíc jsem si tady asi mohl ukrást. Tak, eh, tady teďka jsem se dal na tenhle balkónek, kam vůbec ničím nejezdím, ale přišlo mi, přišlo mi to jako fajn pozice eh, na případný dekep toho Mojšina, kde by couval, protože si můžu rychle zacouvat dolů, ale vypadalo to, že ten Mojšin tam bude stát eh, za, za tím domem nebo za tím kostelem a eh, myslím si, že ta naše T44 nebo co to bylo, Měli jsme vůbec 44, neměli. Něco ho prostě dekeplo. Tady já jsem chtěl jít na tu wafli, tam přede mnou, ovšem tady z rohu se na mě bafla vlastně druhá wafle, nebyly v četě tyhle ty dvě VTčka. Takže tady přes depresi dělá bez problémů, se sekám tu wafli a teďka už jsem sám a bylo to 1v4. Bylo to 1v4 a já to jenom pauznu a vysvětlím trošku situaci, takže když umřela ta poslední je 8 nebo nevím, co to bylo, nevím, co to umřelo, tak vafle měla 2600 HP, je tady plná druhá vafla, to je 2200, možná nevíme, na, kolika je, ale určitě bude mít taky kolem 1200, že to je 3600, a ta 44, ta pokud se nepletu, nějakých 700. Takže aktuálně bojuju proti takovým 4200 HP, cca, může to být víc, může to být míň, odhad. Já mám 700. A já jsem si myslel, že teďka nespodnutý odjedu, ale ta wafl mě, mě tady viděla, já jsem zkoušel kličkovat, ale on mi tu ránu poslal, já jsem na 95 HP. Podařilo se mi tady proměnit tu ránu, a teďka já se musím co nejrychleji dostat právě do té pozice, kterou jsem na začátku videa popisoval, to znamená jsem přede mě, kde můžu využívat uh, baráčky a kameny jako krytí a můžu využívat mé skvělé sklopení děla. Moje pohyblivost nemám problém, je 50 za hodinu, takže to je úplně v pohodě. Uh, tady je ta 44, která teda nemá 7400, ale ono to v zásadě je úplně jedno. dal uh, jsem mu tady ránu do mantletu, tady už střelím CR, protože potřebuji probíjet každou. Tady mě právě do mantletu cinkla ta wafle. Uh, takže tady mě to rozhodně podrželo. Uh, počkal jsem si na tu ránu, ať, až, až ji budu mít jistou. Wafle si tady vyjela na ten balkon, ale já jsem mu dal hečko. Ten tak má hodně slabý hečka, mají alfu jenom 350. Takže, proto jsem mu dal taky jenom 282 roll ty hečka jsou na tom stroji docela dost zbytečný. Ale máte docela dost kusů munice, to znamená vozit je tam není úplně od věci, ono se to někdy hodí. Někdy, když vám padne vykřičník, tak tam, tak tam padne ten roll 438, což je prostě víc než těch 310, což je na AP. Tadyhle ta wafle se rozděla a já jsem tady ze třetí osoby se mi podařil tady ten sneaky shot přes ten, přes ten plůtek. Takže wafly redukuju na dvě rány, 580 HPček. No a já jsem pořád na ránu. Ten motion furt nevím, kde je, takže se snažím nějak co nejrychleji vyřešit tu wafly, protože nechce, aby mi ten motion najel dozad. Wafly to tady hraje docela nemoc inteligentně, pořád píkuje. A v této situaci chcete být ten, který vždycky ten, který vždycky bude moct střílet první. To znamená ideálně čekat na nějaký pozici a počkat, až nepřítel píkne. Tady mě ten Mojšen myslel, tady jsem měl velký štěstí. Waffle mě, mě teda taky misnula. a tady jako musím uznat, že kdyby ta vafla a ten Mojšen byli trošku jako lepší hráči, tak to Kolobana asi nemám takhle zadarmo, ale Mojšen prostě si hraje na Mauerbrechera, Mauerbrechera ještě nešel koupit, tak si řekl, že si udělá Mauerbrechera prostě normálně z Mojšena, takže jede dopředu, do dozadu a jede. A jelikož já mám velmi dobrý dohled, no tak mám jsem v základu 265 metrů dohled, což je fakt hodně. To znamená, že se dostávám kolem 300 metrů, to se mi nakonec podařilo toho Mojšena takhle se sekat. Zajistit si teda čtvrtý kill, všechny killy byly teda v, až v té koloban situaci. Vyhrát teda tuhle tu zařídit si kolobanou medaily, což je paráda. A celkově zabezpečit tuhle bitvu. 4830 damage, není to žádný damage, z kterého bychom se měli všichni tady posadit na prdel, ale byla to pěkná bitva. Já jsem z radost, v podstatě komentuju to hnedka po tom, co jsem tu bitvu odehrál, tudíž je to pro mě ještě v živé paměti. Nebylo to teda bohužel MK, Mám 1442 base expu, tady je vidět, jak ten tak hrajou fakt dobrý hráči, za 1440 expu je emko na většině desítek, tady na devíce za to pouze první třída. Ale nedá se nic dělat, ještě tady je válečník High caliber za pěkný damage, e, je tady 500 spotting, nevím za co, ale mm, to je asi jedno. Ten Borsik měl ještě jakž jako takový čísla, ale celkově mm, ten tým jsem, tu, by tu jsem, jsem jsem vyhrál tomuhle týmu. Naše IS-8 0. No, to nevadí. Tak, efektivita střelby 28 na 17, to je s gun handlingem tohohle dělal docela pěkný, to dělalo. buffovali mu, buffovali mu gun handling, ale furt je na větší vzdálenost relati, relativně nepřesný. Na to mojšina mě to docela drželo, ale nějaký sniper to rozhodně není. A ještě, jakož to je prémia, jak ukážu kredity, bylo to 132 tisíc bez boostru hrubýho výdělku. I přesto, že jsem docela dost goldil, tak ještě necelých 76 čistý do plusu. Takže určitě jako super a nějaký ocenění. Takže já doufám, že se vám tahle bitva líbila, stej, líbila stejně jako mě, když jsem jí hrál a zahrál. Pokud ano, rozhodně můžete dát palec nahoru tomuhle videu. Dolů do komentářů mi můžete napsat něco k této bitvě nebo k tomuhle tanku. Třeba vám na to i odpovím. Já na komentáře moc neodpovídám, no, já na to nemám moc čas a e, někdy mi tam píšou ty do komentářů takový lidi, že mě to úplně odrazuje na ty komentáře odpovídat, ale e, třeba si někdy přemůžu. V, po, v popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde teďka začínám opravdu hodně streamovat, budou prázdniny, takže e, ačkoliv budou prázdniny a já bych si měl užívat, tak budu hrát tanky. Nebude to jako loňský prázdniny, když jsem měl půl roku pauzu, teda doufám, takže rozhodně follow a zvoneček na Twitchi, ať vám přijde notifikace vždycky, když, zapnu, když začnu streamovat. To samý tady zvoneček vedle tlačítko odebírat, ať vám přijde notifikace, když půjdu na video. A to by bylo teda asi všechno. Já vám děkuji za váš čas. Pokud někde bude ještě možnost tenhle koupit, rozhodně doporučuji. Mějte se zatím moc pěkně. A uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Tak jo, ahoj!